Ahoj lidi, tady Janočko, vidíme vás u dalšího videa a tentokrát je to 7 faktů o Slovensku. Dejte sem odběr, ať vám neutečou další podobná videa. Rozloha Slovenska je 49 035 km čtverečních, což řadí Slovensko na 127. místo v rozloze. V Bratislavě žije 476 tisíc obyvatel. Bratislava je hlavní město Slovenska. Bratislava je na hranicích s Maďarskem a s Rakouskem. Na Slovensku je 52 tisícovek. Nejvyšší hora Slovenska je Gerlachovský štít. Má 2655 metrů nad mořem. Na Slovensku je 5350 jeskyní. Jedna z nich má přes 35 kilometrů. Na Slovensku se nachází největší poušť ve střední Evropě. Na Slovensku žije 5,5 milionu obyvatel. Jestli se vám video líbilo, tak sem dejte like a pošlete to svým přátelům.